Aplikace Záchranka slouží k rychlému přivolání pomoci. Ve městě nebo v přírodě. Zmáčknutí jednoho tlačítka může pomoci zachránit lidský život. Aplikaci můžete stáhnout zdarma do všech chytrých mobilních telefonů. Po stažení se objeví ikona na ploše displeje. Nemusíte se bát ji rozkliknout. Nejdříve je nutné vyplnit základní registrační údaje. Telefonní číslo včetně předvolby plus 420 a vaše jméno a příjmení. Ostatní informace nejsou povinné. Čím více jich ale bude, tím více jich záchranáři v případě nouze dostanou. Jestli je vše dobře nastavené, můžete zkontrolovat za pomoci testovacího režimu. A jak to celé funguje? V případě nouze stačí stisknout velké červené tlačítko po dobu 3 vteřin. Aplikace pošle informace o vaší poloze a dalších údajích, které jste vyplnili ve svém profilu zdravotnické záchranné službě. Zajistí navíc hovor se záchranáři a přivolání pomoci. Vaše poloha je odeslána pomocí mobilního internetu. Pokud k internetu nemáte přístup, vygeneruje aplikace zašifrovanou SMS. Její odeslání musíte potvrdit. Pozor, až hovor s dispečerem na lince 155 znamená zahájení záchranné akce. Pokud nemůžete mluvit, zmáčkněte tlačítko Nemohu mluvit, které najdete vlevo dole na hlavní obrazovce. Takto odešlete nouzovou zprávu, kde jednoduše vyberete, co se přihodilo. Vše funguje ve městě, v přírodě, na horách i na vodě. Stisknutí tlačítka přivolá záchranku. Pokud jste na horách nebo u vody, aplikace to sama rozpozná a automaticky přivolá i vodní nebo horské záchranáře. Horskou službu můžete přivolat i speciálním tlačítkem, pokud víte, že váš problém nevyžaduje příjezd sanitky, například pokud jste se ztratili v horách. Na aplikaci se můžete spolehnout i v zahraničí. Stejně jako u nás vám bude fungovat v Rakousku, Maďarsku a na slovenských horách. Záchranka má spoustu dalších funkcí. Za pomoci lokátoru můžete například najít nejbližší defibrilátor, pohotovost nebo pohotovostní lékárnu. Najdete zde i návod, jak na první pomoc. Nebo můžete dostávat varovná upozornění například při požárech, povodních či jiných zdraví ohrožujících situacích ve vašem okolí. Jeden stisk tlačítka může zachránit váš i cizí život. Buďte připraveni. Nikdy nevíte, kdy budete potřebovat pomoc. www.záchranka.app